Mě jmenuji Hilary, já jsem nové videa ze hry Scriblio, kde budeme kreslit podle vybraných témat a jsem tady dneska společně s klukama Gabrem. Čau. Jakubem. Čau čau. A Kelem, čau Kelo. Ale tu kelobasa. A rovnou jdeme na to, mám tam vybraný nějaký custom slova, který jsou celkem zajímavý. Ale nebudou jenom custom slova, takže nemusíš se bát Kelo vůbec. Ok. Hele, já zkusím to custom slovo, jo? Dobrý, není to ono. Ta, ty vole. Já bych nebo kdyby to fakt bylo ono. To byl tak trošku Ejo. Cheater. Mám to. Tak to je hnedka to další custom slovo. To? Pes je custom slovo. Jo, dal jsem tam jako custom tak slovo. Tak to je... Ne, tak ale vím, co jsem psal, ne? Jakoby... Ale stejně, hele, Jakub to dal dřív než já, takže... Tak to byl jasný. Čumák. Už jsem to věděl. Já jsem viděl podle čumáku. Takže. Ne, to nevím. Tak odle. No. Tady. Potřebuji zvětšit. Jo, to nebude. To je Minecraft, ne? No tak, trošku. Teď se tak předělával spawn. Tohle to je custom slovo. To, hele, jakoby dej tam spíš... ty to lidi. Dá. Ty lidi tam spíš jakoby to. Nebudu, to Kelo musí vědět, to dělal nedávno. Jo, no, to by mohl Kelo vědět. Spíš já, ne? Gamer taky, no. Ale Kelo už tady si dal práci na spawnu přece. Mně to došlo podle toho velkýho R-ka. Kelo, promiň, ale nedokázal jsem to udělat tak krásný jak ty. V pohodě. Ještě tak reklama, mě můžete vidět, jak jsem stál. Kelo, jinak je to perfektní. Já jsem ti to nepochválil, tak ti to chválím teďkon. Ti to komentoval, ty jsi to ani neviděl. Večeře? Stůl? Ne. Hele, pomalí si. Joha. No, tak to se zvedá. Co to je? No. To je noha. Má zlomenou ruku. To je Kelo? Ne, počkej. Má plášť. Co? Gamer. Potter. Moment, čo? Co? Co to je? Komu, ten je jinak barevnej, ten týpek. Ty nožiči. Ticho. Co to je, kámo? Úr? Co to je? 12 okay. Sekund, Gabre, možná by ses už tomu mohl dostat. Co to je? Mám to. Burger! Kámo! Já se snažím rozmýšlet nějaké... To je Gabre. Jak si otevře hubu a jdeš rád obrovský pláštík, pozor na to. Já jsem hnedka viděl, že to je gamer, jak měl plášť, super ten Minecraftem, ale říkám ale je to kou... dobrý, ne? Jo, bylo to dobrý. Vůbec se nejeděl, co z toho vznikne. Ale tady ten týpek. No. Tady ten týpek. Bylo to nádherný. Bylo. Neříkám bylo to amazing. To jsou braille, jo, tohle. A ten člověk má za úkol špehovat. Není to Neo z Matrixu. Tohodle týpečka, který tady třeba v ruce má, já nevím, marihuanu takovou divnou, jo? A může mít, i když jakoby neměl by mít. Halo? Ale tím nebudu plíst. Tak to. G? Proti komu bojoval Neo? V Matrixe. Ježišmarja. Tady ho může v pozadí sledovat. Nemusíš to... hádat jeho jméno. Nehádaj jeho jméno. Já vím, že ne jeho jméno, ale... Nevím. Ne, policajt to není. Nevím. Je to v utajení policajt. Ježiš, okay. Pak jsem tam měl ještě aligátor a...
Audi. Proč? Já už druhýkrát po sebe tam mám Twitch a Incognito. Já to nebudu kreslit. Ani jedno z toho. Twitch, Incognito. Tak ne, no. Tak co jsi tam měl jako třetí? Jo, to budou oči, no. Kámo, nice. To bude zas pes, ne? Nějaký. Švidrá do stran, pěkně. Prýsik. Tak ten nos, lebo to nevyzeralo předtím. Kelo, ty máš tablet, to je prostě vidět. Nemám tablet, nevím, o čem hovoří. Ne, jo, ne. On je zas na tabletu. Co to je? Jasný, úplně. Co? Co? Kámo, to vypadá jak to jako brambor, sorry, nebudu to stát. Já už vím, co to je. Jo, kámo! Tak ty uši. Ty kolos. Ta zrovna tam chyběla, no. Yes. Kelo dostal nice, nejmíň bodů za to, že jsme všichni uhodli to, co nakreslil. Yes, to je férový. Tak pojď, Jakube, ukaž, co je v tobě. To bude okno, okno nevychází. Wait, what? To jsou kameny. Zatím vás uvodím za nos. Trošku. Ne. Cože? Co? Co to je? Já nevím. Ale tak moc dobré. Ježíš! Jo. Kelo, dobře ty? Kámo. Děkuji. Dobře, no. Ten člověk vydává najméně. Tam, ne? Trošku. Jako teď už mi to dochází, no, zpětně. Ale já mám zpětně. Taky pocit z nějakého důvodu, že to byly custom slova, toto. YouTube? YouTube byl. Bílo. To co je, kamo? To jsou, braille. Petarda. Kabel. Bomba. Bomba. Co to je? Kamo. Ne. Co to je? To bude nějaký custom slovo a já nemám ani jednu jaku. Ježíš. Že je to custom slovo? Hejle, priznaj farbu. Tak malej. Ježíši Kristu, že... Co? Te... Za Ježíšem. Dobrej, ne? Kámo, tohle je agent? To je malý nenápadný agent. Dobře, tak už nebudu kreslit tebe, no. Já jsem v tom viděl úplně všechno jinýho a jsem vůbec nevěděl, pak mi došlo to zase stejné slovo. Strom. Ježišmarjo. Tak, to další je. Strom. Tak. A tady je taková obrovská džuzna, která je pokrytá krásným listím. A vlastně... Vlastně za ně nenechali domalovat. Já jsem přemýšlel, jak se tomu nadává, tomu slovu. Mě napadlo trap. Twitch, jasné, jdem kreslit. Já jsem to pokazal, jsem tam dal jenom kastnosla, jsem myslel, že to dá jakoby, že to smíchá. Neresetněme to teda, alebo něčo? Asi jo, bude to fakt asi nejlepší. Dobrý, tak dáme poslední, pak to resetujem. To už tady asi taky bylo, že? Ne, to je hrozně dlouhý. Hello? Ano, co to je? To není krokodýl? Ano, není to krokodýl. Jo, aha. Oh, už mám. Dobrý, no. Tak říkám, poslíka jsem slovo. Není to krokodýl. Ale vlastně... Je to něco jako krokodýl. Jak je vlastně mezi tím rozdíl? To je úplně stejný, kámo. Jo? Jo. Akorát to jinak řekne. Jo, jo, ok, ok. Ne, no, Gamer je krokodýl na A. Krokodýl je velký, aligátory jsou menší uši, alebo také něčo. A hlavně aligátory jsou v Americe a krokodýly jsou všade jinde. Takže Joši, já bych to srovnal tak, že první kolo jsem prostě vyhrál. No, aby se to srovnal tak, že prvé kolo byl bullshit. Tak jo, další hra odstartovala a začíná Gamer. Tak ukáž, Gamer. Tentokrát už nemám teda výhodu. A už vidím, jak budu poslední, jak se krásně propadnu. Tak nám, Gamer, ukáž, co máš ve vášku. Hranulky. To zase bude nějaký agent, kámo. Já už to takhle napsal, nice. Tak to je hodně dlouhá ruka.
Co? Jste slevy? Slevy? Kau. Ne. Jo, já už asi vím. Ne, nevím. Co? Krumpáč? Slevy na tyčky. Black Friday. Hey, what? Gamer nás zase hodí za nos, počkej. Je, já asi vím. No jo, no jo. Co? Je to takový skrytý význam. Ježiš. Já nevím, to je to mý už. Já. Co mám? Ježišmarja. Kam, ale chápeš, že mě to došlo až potom, co si tam dokreslil. Co? Ty tam dokreslil to na tom těle uprostřed. Mně to nedošlo vůbec. Já nevím, co to je, kam, tak kuka, okay. Jakube, teď ukaž ty cefty. To byl jasající důvod, že jsou někde slevy. Zvolí a igelitkou, budu se už připravený. Je! Yeah. Mě to nějak zase co? Co? To tě nějak zaseklo. No, počkej, to uhnáte za chvilku. Co? počkej, já to nechápu. Jo. Ježíš. Jako ten obličej bych třeba vůbec netypnul na opici. To bych kreslil líp, ale by byl pressure, už to nikdo věděl, tak jsem rychle kreslil obličej. Tohleto obličej bych to totálně neuvodl. Já bych nakreslil úplně super se zubama a tak, ale už to nešlo. Co? Ale ty tvoje hrozné laky hadaňa tuto, ty kokos. Co? Kvůli ktorým tu teraz musím úplne hrozne radovať, aby som stihol vôbec nakresliť to, čo kreslím. Nechám. Aha. Jakube... Ja som napsal kelo a mi to napsalo kelo. Kelo je vlastne za trošku kolo. Ja som pri výbere rozmýšľal, či budem kresliť seba na schvál, že či vám dojde, že ide o preklep, ale potom som to rozmyslel. Kamá, som videl 4 a říkám, kelo. Co je tohle? Co je tohle? Neviem. No odpovězte mi, co je tohle? Kolotoč. Ne. Bonbon. Koleso. Kruh. No. A co je tohle? Hail. Roužek. To? Gamer to uhádl. Tohle to velký a vy máte hádat tohle. A to velký jsi řekl co, že to je? No, tak co to je, Jakube? Kruh, ne? Tak co to je, Jakube, co to je? No, kruh? Co to je? Kružnice? Ne. Tak kolo, ne? Je to velký. A to malý? No, kolo to Maria. Tak řeknu kelečko, ne? Já už si kreslit. Jdeš na to. Jo, vidíš. Prosím, je to tvoje. Tak to mě zajímá, co jsi vybral. Vybíral jsi to pěkně dlouho? Tak uka. Tak jsi rozjel. Ne. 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 Ty už, jo. Je to tam, jest. To si dobře zadal, to je custom? Ne, no ne, to není custom. Tady není ani jedno custom, ale je to dobrý, kreslíš to dobře. Lol. Mega dobře to kreslíš. Chudák, kelo. Já bych středoval z boku. Mně to došlo. Nice. Neskoro, ale došlo. Co se tu děje? Já vyhrávám. Sice gamer je za mnou, jo, ale vyhrávám. To díky tomu, že jsi to teď kouhl, já jsem byl první. Neměl jsem kreslit nic. Teď ti takhle daroval první místo, tyjo, co to je? Děkuju, gamere. Odcházím. Typujte. Já bych napsal něco, ale to se nehodí do videa, jakoby. Kýbl plnej něčeho. To je krátké, hejle. Vůbec nechápu. Přesně, gamer, to jsem chtěl, no.
Počkej, tak co? Já to nechápu. Jakube, 30 vteřin, jo? Bohra, bohra. Tak. Tak. Co to je? No. No, prostě, když mám chuť, tak si tady tak ukousnu jeden. Ježíš! Napadl jsem hentom, ale čokoláda ní je. Ne, asi. Tak jako to je možná mě. Dobře, ne? Hlavně. Že nás to nenapadne v tady tom spojení. Jak toto někdo uhadne úplně lakom, tak odchádzam. Prosím. Jakube. Jak to bylo? Vím, že to bylo nějako takto. Co to bylo? Já už si nespomínám, co to bylo, ale... Aha. Takhle nás nabejtí, ty jo, Kilo. Jo. Vím, že mal také velice specifické nožičky. Přesně. Já jsem měl teda větší. Burger na šala, toto je dietný game. A červená tam byla ještě. A červená tam byla, yes. Ketchup alebo čo. Co to je? Kámo, nemáš moc sekund. Ježíš, Kelo. Kámo, ty píšeš rychle, ty kokos. Ty kokos, no. Já jsem zabudal ten ksich z toho, s tím jim stávím do kelu. Dámy a pánové, a boj. Je to tam? Já končím, to je prostě všechno. Co? Hele, co jsi to nakreslil? Kamo, já tam hodím dav pes a... Jo, dobrý. Ale pes jsme uhadali všetci, a ty jsi byl poslední aj tak. To bylo v rychlosti. Ježiš, gamer to má zas dlouhý. Like. Ježiš. Pozor. No, co to je? Kamo, co to je? What? Co? Cože? Co? Já jsem hned věděl, co to je, vůbec, jak jsi tam tu čárku začal robit. Jako... To je tajné. To je něco z vašich seriích, ne? Teda ano, sérií. To je něco z našich serií, to nepochopíte vy. Já nevím, co to mám udělat. Drona vy dva, já to nepochopíte. Počkej. To je diskriminace, to bude... My jsme to jednou měli přece. Budba. Ne, nemali jste to ještě přece. My jsme to jednou hráli ve Skriblu. Ani raz. Ježiš. What the fuck? To, promiň, ale... Kamo, kde je ten mikrofon? Tak tam je mikrofon, ještě je popfilter. A na čem leží ten popfilter? Nebo jako co to podpírá? Na koulích asi. Asi jo, no. Rode NTZ. Kilo je první? Ne, Rode NT, když si dáš do Google. Dej si do Google normálně Rode NT 1. Rode NT 1. Pak se mrknu, teď já teď nemám druhý monitor, víš? Takže... Ne, teď se mrkni. Zrovna teda je... Ne? Ne. Já nevím. Teď jsem soustražený úplně. Co to je? Co to je? Teď, hele, ono to přijde zase něco na konci, to bude. To bude ono, to šedivý. To nevím. Nějaký ne. Ježíš, a co dělá na ostrově? Na jakým ostrově, kámo, to je voda. Já furt nevím, co to je. Počkej, to jste fakt neuhodli. Mám. No, dobrý. Kámo, na poslední vteřinu, Jakub, dobře. Ne, gamer. Gamer na poslední vteřinu. A nechápu ty body, jak to rozdává. Já taky ne.
Úplně random ty počty. Tak to bude klobása. To bude P, ne, to nevychází. Jak to je? Těmi sekundy, já si potřebujem pozrat referenci na to chvílenku, ještě sekundu. Musíš ověřit, aby to neměl špatně. No, dajme tomu. To je taky moc dlouhý. Ne. Nevím jako vy, ale u mě to je takto. Já už chci hádat. Já už jsem spokojený. Se třetím místem, jo? Se spokojíš? Tak lepší než čtvrtý, no. Na nikomu nechci ukazovat. Ty, nekolo. Co to je? Já to nechápu. Na 2, 3, 8. To je zase co, Kalo? To je like, dislike, to je video. Mhm. No. A samozřejmě lidé, nezabudajme na takovou jednu malou feature, kterou dolávám vzpomínám. Co? Ne, kámo, já jsem psal zvone! Já jsem tam napsal zvoneček, jak to každý vždycky říkáme, ale on to zvonek. Jop. Takže, jak to udělám plný? Takhle, jo. Takže, tady to, víme co to je, ne? Teďkon zatím. Oh my lord, not again. Ale to vychází. A počkejte, jako tohle to vychází. A jak se říká tomu procesu? To? Den a noc? No, ale tomu procesu je to. To bude úplně východ jaka... trošičku jinak. Východ jinak? Západ. No, východ slunce jakoby jinak. No, já už vím. Mm-hmm. Ne! Hele, máme tady lampičku, která vůbec nesvítí. No, to není lampa. No, ne. No. Prostě to nesvítí. Priježdění, poznáte to? Já ano. A najednou se to tak volá. Se to rozsvítí. A když se to rozsvítí? Co? Kam tak bych byl zmatený podle toho. To já nevím. Tak já nevím, jak to jinak popsat, jako reálně. Jako film. Svítání. Ježíš. A ježíš, svítání. Gamere, nechtěl si hádat? Můžeš kreslit. Je to celý tvoje. Let's go. Let's begin. No. Takže to jako, nic. To upřímně nevím, jestli jde uhodnout teda. Challenge, nejtěžší slovo ever. Přesně tak. Já nevím, je to živý. Je to ošklivý. To jako není jako specificky nějak, má třeba drápy. Je to nějaký druh nebo jako pojmenování druhu? Ne, to je obecně řečeno. To je prostě... Kilo, ty jsi stejně jak já, co to už jako to, co já kreslím vedle. What? To je duch, ne? Duch to není, to je prostě, je to normálně vidět, je to živý, ale a vypadá to... Existuje to u nás, jako ve světě? Nevypadá to pěkně, no jestli to znáš, tak tě nechci znát. Co? Hell to není. To se hrozně blbě jako to. Cože? Že to je těžký, jako to. Jo tak. Aha, no to by mě nenapadlo upřímně. A jak to, jako, víš, jako, jak to nakreslíš? Je to těžší, jo. No, nakreslit. Já jsem říkal, že vlastně, že to je něco, že to prostě nějak vypadá, že to je to. Jestli ho znáš, tak se s tebou nechci bavit. A ten Kelo, netvor, teda Hail, jsem chtěl říct, co to je. Fukar. Není. Ne, to nechci bavit, to je co jiného.
Whatever. What? Proč je ten strom tak hubenej? To není strom. Co? Ale nebyl jsem daleko od toho fukaru. To je jako by, jo, no. Počkej, nejsou to hrábě. Tak co to... To je moc dlouhý, ne? O. Hele, najskôr musíš vědět, že je to hnědé a černé. To je listí, ne? Je to čokoláda. Co? Jo, aha. Počkej. No, já nevím to slovo, ale... Koště, jo. Já jsem chtěl právě v ten moment, já jsem to psal, ale... Kámo, ty máš kilo za to 305? A já... Za mého za to máš víc bodů, když to uhodne jenom někdo. Když to uhodnou všichni, tak si to nakreslil moc jednoduše. Yes. Já vždycky, když jste to uhodli všichni, jak jsem měl hrozně málo bodů. Ale já jsem to vlastně jako až teďka jsem si tady ty věci všiml, že já jsem to doposud jako nehrál nějak na body, že jsem se to prostě jako snažil nakreslit, nebo se storylinem a tak. Kelo, ty jsi zdalo nějakého jiného umění teďka? Nebo? Já jsem si povedal, že to bude takto jednoduchší. Mám to? Počkej, ne, blesky to nejsou, to je... Hele, to už je počkej, jasný. Počkej, já nevím. Jo. Ježíš. Jsem zmatený nějakej. Sorry, já se ospravedlím, moje burka byla až moc dobře zahrana. Hele, vyber slovo. Jo, jasně, tak jo. Jo, tak mě to vybral zrovna to nejhorší slovo. No tak snad to vím správně. Co? Ty nevíš nějaký slovo, jako jak se říká? No já, nevím, já jsem nevěděl, jestli to je správně, víš? Vím, jak se to říká, měl jsem i tak jako tušení, ale nevím, jestli to vím správně. Aha. No a ta voda, tady je hlubší, hlubší, hlubší. A tady na začátku vůbec hluboká není. A není to, není zakončení na A, ale na I. Je to přídavný jméno. What? Kilo, ty to asi neuhodneš. No, ty to asi neuhodneš, bych řekl. Co? No. Mám to, let's go. Já to nedá, ty čeština. A řekl jsem to správně, ne, Jakube? No, ale jak, no. Jako by ono to špatně vysvětluje. Jako jo, to je těžký slovo. To jsem neviděl, asi těžší tady nikdy. Vyhádá to tady ten začátek. Tutky game. Cože? Měl. No tak let's go, jsem první. No dobrý, no tak jsem se z první dostal na třetí. To jsi byl ještě čtvrtý před tím. No. Co se ti nejvíc smál a teďka jsi první. Pak si dobře začal jet, tak jsem musel začít tryhardy. Nikdy se nesmíte poslední, můžu vás celkově předehrát. Přesně. Já vám tady děkuju moc za sledování tohoto videa, pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, odběr, zvoneček, popřípadě to video sdílejte. Dole v popisku máte odkaz na Instagram, tak mi tam můžete zanechat follow, v názvu máte kanály kluků, že se tam taky můžete mrknout. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa. Zatím, ahoj! Ahoj! Hello!